Menšinové sporty na rádiu Beat. Jan Menca Franske se po vyčerpávajících 18 dnech blíží do cíle jednoho z nejtěžších závodů planety Iditarod Trail Invitational. 1600 kilometrů Aljašskou divočinou s teplotami i kolem minus 40 stupňů dojel na lyžích poprvé v historii jediný člověk před Vencou, a to právě dnes Dan Brun. Náš reprezentant je v podstatě v cílové rovince, přesto nejásá, protože je to prý boj o každý metr. Ahoj Šimi, zdravím všechny býťáky. Hlásím se z trati, fouká jako blázen, sněží. Při sjezdu z kopce, kde mě brutální vítr rozjel do takových rychlostí, že jsem nebyl schopný kontrolovat vůbec nic, tak jsem se vysekal, narazil jsem si rameno, zlomil jsem si lyži. Tu se mi naštěstí povedlo spravit provizorně stříbrnou pásku, takže jak všechno funguje, což je super. Termosky dvě se mi rozbily, čelovka mi nefunguje, naštěstí mám malou náhradní. No prostě čím je člověk dál, tím se to všechno víc sype, ale o to prostě člověk musí víc stáhnout a neřešit, protože ví, že už to daleko není. Večer, když to všechno půjde dobře, tak bych chtěl být v cíli. Takže příští hlášení už bude z Nome a na to se moc těším. Venca nyní putuje po zamrzlém pobřeží obrovského zálivu Norton Sound. V tuto chvíli můžeme konstatovat, že jeho průměr se sáňkami za sebou činí asi 60 km denně. Petr Inemann by dnes měl protnout vzdálenost 800 mil od startu. Chybět mu tedy bude už jen 200.